Jecedech a Marko se prostě odevzdali behind the scenes. No, točili jsme film. Úplně to nevyšlo, ale máme tohle, je to celkem vtipný. Wow, jsi radi, moje jméno je Velký Kápo a pokud mě sledujete trošku díl, tak víte, že jsem se svým kamarádem Lukefrim natočil minifilm, který se promítal na podzemním Cinetube, nebo Cinetube, nebo jak se to vlastně vyslovuje. Pokud jste na Cinetube nebyli, tak to vůbec nevadí, protože film už je na YouTube, takže stačí kliknout na tohle okýnko a můžete ten film zkouknout. No ale jak takový natáčení minifilmu probíhalo? Pojďme se na to podívat. Víte, pokud bych vám něco měl poradit k natáčení minifilmu, tak si rozhodně jako lokaci k natáčení nevyberte město, kterému zvony odbíjí každou čtvrt hodinu. Můžu? Ano. Co si děláš, ale prděl. No to bylo lepší. Zase zvony. Miluju vesnici. Samozřejmě zvony nejsou to jediné, co vás může rušit. Pak jsou tady ještě řidiči. Cena, na to nejsem zvyklý. A když už vám ty auta začnou jezdit kolem furt, no dobře, možná jsme neměli natáčet na křižovatce, tak po nich začnete šíleně pokukovat. Ani se na mě hezky koukala. To byl takový milý pohled, takový to... A když jezdí pořád dál, nastává třetí fáze. Začnete si hrát na Lucku Borhyovou. V dopravním uzlu projede tu až auto za hodinu, ale teď je tady zrovna víc. Lucie Borhyová, Petr Lizinová. Počkej, Lucie Borhyová, to bych si musel rozepnout pak knofličku ještě. A pokud byste si mysleli, že na tomhle byl tak špatně jenom Lukefrim, Velká autonehoda na Žďársku zapříčinila smrt několika chodců. Zapříčinila smrt několika chodců. Nyní k dalším zprávám. Narodilo se koťátko! Velmi roztomilé koťátko a opička v Jihlavské zoo. Koukněte na ně, no ťu. Počkej, kde je tady Lucka Borhyová? Každý chce být Lucka, dobře. Tak já budu Rejko Rantank. Nahol mi klíče peněženku. my jsme byli obecně dost šílení ve všech scénách. A když už jsme do toho nemohli tahat Lucku Borhyovou a její dekolt a nemohli jsme tahat Rejko Rantinga na plantáž, začali jsme si utahovat z politiku. Musíš získat trochu kondičky. Jak trenér největší, ty jo. Just do it. Musíš získat trochu konvičky, vole, tam dáme. SPD. Vypasuješ oznáček, letáčky A a volební lístky. Nebo jsme taky anektovali území. Země veliká. Už sláva hvězd se dotýká. Anektuji. Auschluss. Heraus. No a když už vám dojdou veškerá politická a televizní témata, začnete do toho tahat včerejší večer. Snad si pak ještě jeden snímek Roman a Klacek a Lukáš Jak to myslíš? na červenou trubku. Ne, to jsme natáčeli včera večer do těch 4. 50 odstínů Lukáše. No a když už jsme u této scény, viděli jste legendární Lukášův klacek? No, fakt asi nemám na výběr. Ač jsme byli skoro v lese, nemohli jsme tam žádný takový klacek najít. A tak jsem musel jako správný scout zasáhnout. Jsme jako strašně ekolektiv. Stejně nechám na území. Ale přesuňme se trošku dál. Víte, proč byla Kája malá? Kdyby to někdo nevěděl, tak to byla naše kameramanka, uvedena v titulcích takhle. Když jsme šli na další stanoviště, koupila si cestou ledovou kávu. No a po té kupě cukru, co v tom pití je, začala být lehce hyperaktivní. A jak se to projevovalo? Blížíme se ke konci, něco tak. Tak jak se dnes měl. Přispěchá. No, natočí. Hele, Samozřejmě v našem minifilmu jste si mohli všimnout také skvělých hereckých výkonů a výborné artikulace. Poslední holka, kterou jsem v životě potkal, byla Lara Croft. Kurva. Poslední holka, kterou jsem v životě potkal... Do piči. Poslední holka, kterou jsem v životě potkal, byla Lara Croft? Do prdele. Byla Lara. tak, blížíme se ke konci.
A já jsem zapomněl, jakým tónem jsem to chtěl říct. Tak, blížíme se ke konci. Tak, blížíme se ke konci. Tak, blížíme se ke konci. Ne, to taky hraný, to jak to? Takhle šel s tou bandou seniorů a Tamhle máš bandu seniorů. prostě banda seniorů. Tak, blížíme se ke konci. Akorát, Takže tak ne. Natočit a večer je to v televizi, jo? No jasně. Nebojte, Kriminální ústředa pátrá. samozřejmě. Tak je to tam, A i v televizních novinách. ale a jak to zmrzká, tak mějte vědět. No a pak jsme se přesunuli sem domů, kde jsme se nadlábli, dali si kafe a dál točili. No dobře no, takhle jednoduše to fakt nevypadalo. Asi 2 hodiny jsme totiž prokrastinovali. Fotili fotky na Instagram a přemýšleli nad tím, jak to bude vypadat v kině. Jak ty děcka začnou utíkat, víš co, z toho kina. Tak můžeš. Ďábel! A konečně poté jsme se pustili do natáčení. To není pravda. Nekoukej z objektivu. Jo, prdel, no jo. Kuba scén se taky přetáčela kvůli tomu, že jsem si na sebe zapomněl vzít brejle. A z toho vše už nám tak trošku začaly docházet síly. Venku už začala být tma, takže jsme přišli o jediný přirozený osvětlení. A aby jsme ten film vůbec nějak dotočili, začali jsme si svítit touhle stolní lampičkou. No a z toho veškerého vyčerpání jsme tomu už začali říkat i softbox. Kápa zhodil softbox. No taky už jsme začali všechno točit na první dobrou. To mám první dobrá, to je hrozný to. Je ale trošku škoda, že jsme to kvůli výslednému času toho videa a tomu, že byl už 11 večer, museli trochu zkrátit. V originálním scénáři by bylo ještě vyhazování věcí ze skříně, díky kterému bychom urazili půlku Minecraft komunity, z čehož jsme vlastně natočili jenom tuhle scénu. Pak jsme se na to vykašlali. Také byla v originálním scénáři scéna s tefloušským holičem. Ahoj brouci, která byla nahrazená tímhle. Slabý, co? Ale stejně si myslím, že by nám to kvůli tomu homohumoru nepřijali. Každopádně poté, co jsme dotočili všechny záběry, jsme si samozřejmě nešli lehnout. Naplánovaný jsme totiž měli ještě 2 videa a ty se prostě museli natočit. Jelikož Lukáš už další den ráno odjížděl. A tak jsme ještě extrémně unavený natočili kafetek. Proč kafe chutná jako sračky? Kdo to napsal? Máte ho dole v popisku. A ještě jedno video kluke filmu, u kterého jsme byli ale už tak unavený, že to bylo nesnesitelně suchý. A to by ty jeho vlhký faninky nepřežily. Ale abych to nějak ukončil. Zase na druhou stranu, pokud bych to natáhl na 10 minut, tak tam můžu dát víc reklam. Pokud se vám náš minifilm líbil, určitě ho nezapomeňte ocenit lajkem. A pokud byste chtěli víc videí z naší společné produkce, pošlete nás dál pomocí sdílení. A to by bylo pro dnešní video všechno. Doufám, že jste se pobavili naší hereckou profesionalitou. Mějte se a čest!